Takže v rámci nové akce klubu Focus jsem zde poprvé. Jedná se o, bylo to dneska cíleno na stavebnictví, což je okruh celkem široký. Pro nás jako pro firmu, která dodává stěnící techniku, tak zde bylo mnoho nových příležitostí, kontaktů a zajímavých lidí. Takže už jsme si trošku zaplnili kalendář a věřím, že v tom budeme pokračovat. Jestliže to byla, řeknu, první akce tohoto typu, tak za mě super a doporučuji Smartu v tomhle pokračovat.